Ahoj, jsem Maki a vítám na další Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme Color Escape, který jsme točili, je to teda od jiného tvůrce, ale točili jsme to, nebo streamovali jsme to před nějakou hodně, tak rokem, dva na streamech třeba. A je to vlastně výsledku taková ta platforma, kdy máte různý, dalo by se říct, domečky, kde jste v safe a pak vám tam chodí červený lasery a modrý políčka musíme sbírat a zároveň coiny. Jo, proč ne? Už se těším, až budu umírat. Koukám na to, že máte v podstatě jakoby 4 nebo 5 her, abyste teda zvítězili, je tam už poslední kluh, tyjo, klobouk dolů, já jsem hned chcípla, protože se mi tam objevil prostě červený blok a čus, že jo? Na začátku jsme dostali dokonce i vajíčko s petem Rádovi, my jsme si dali s Vendou lišku a očividně všichni si berou lišku. Ta liška je moc hezká, jako. Je hezká, takže jako proč ne? Asi pravděpodobně si tady můžete teda kupovat vajíčka, nevím za co, asi za coiny, protože jsme získávali coiny, že jo? Jo. Takže tak. O, ty jste už i z... Aha, tak já myslím, že to můžu sebrat i nějakou kouli, ale vrdě nemůžu. Jinak, já bych vám řekla, že to je možná o to stejného tvůrce. Jako je to možný, ale... To je ta hra, co jsme hráli, protože mám 4 viny. Tak to je divný. No dobře, tak tím pádem to daleko víc zjednodušili, protože to bylo teda daleko jednodušší. A já jsem na druhém místě, jako promiň, a mám 30 těch sebraných, takže... No. Je to fakt jednodušší a hlavně jsme minule neměli vůbec peta od začátku, si všimni. Ne. Takže asi nějaký úpravy tam proběhly, což je fajn, protože mě to celkem bavilo, když jsme měli stream a jakože bylo to fajn, že to může hrát prostě víc lidí. A je to celkem zábavný, vždycky jsem říkala, že bych si to chtěla zahrát i v realitě, ale u nás to asi není, takže tak. Dobře, no, tak jdeme to, pojď, easy začínáme, jo. Ježiš, červená už tady jede. Jo, okay. Dobře. No to bude zajímavý. Maki, ty mi to bereš, ty mi to kradeš. Jo. Ne, oni mi to berou. Ne, to je moje. Ne. To je moje, tady. Ne, ta holka. Máme to, kusama. Dobrý. Váže, jsem sebrala nejmíň. Já mám nejvíc, oh. To je pěkně hnusný. Tak, co máme teď? Ježiš. Okej. Okay. Nejlepší je sbírat rovnou 2 na 1. To je pravda, ale já jsem zrovna takový to nemehlo, který jsem ráda, jsem druhá, jsem trošku postupla, která vůbec se jako na to modrý polečka trefí. Počkej, že jsi druhá, já tě měla čtvrtou. Sorry, čtvrtá, jako druhá od konce, chápeme se. Druhá od konce, jsem druhá. Ne, doprčit vás, že jsem teďka přišla přes 5 růžek. Maki, jsi zklamala jako. No nevadí. Nevadí. No, poslední kolo, prosím. Wi-Fi, ježišmarja, no tak to bude porod. Okej, okay, co ale, ježiš. Ježiš, to je hustý. Jak se to točí do kolečka. No, tak tohle řekla bych, že tady asi umřete pomalu všichni. Dobrý. Protože... Ale ono to je jenom na nějakých určitých polích, koukej na to, jo? Ale kurňa, zrovna to je to pole. No. Na určitých polích? Já to vidím, jo, teda tam, všude. Tam... Není to úplně všude, tam byly třeba i místa, které jsou černý a tam na nich to není. Jo, všimni si třeba, jo. Jsou tady v rohu, tak tam je, jo, taková lajnička, na které prostě ty můžeš, aha, tam bejt, jo. Aha. Že to je takový safe space, no. No stejně. Ale většinu, no, z vás to umřeli. No, ta holka podle mě chcípne taky, to věřím tomu. Ne, že ne, ale asi by už měla být mrtvá, co tak jako vidím já. No já taky teda, jako nevím, co to jako je. Cípni. Zjevně každý to vidíme úplně jinak. Nebo očividně ona to zvládá, ale my to vidíme jinak, takže my vidíme, že by už měla být 1000krát mrtvá a ono. Ne. A je to tam. Je vidět, že Venda jí nepřál to, že by mohla teda zvítězit. Mám ale nejvíc. Super. Jinak všimla jsi z toho asi, podle toho, kolik jich sebereš, těch modrých blbostí, tak mám, se ti ten pet jakoby levluje. Jo, ale nevím. To. Nevím, jako co za to získáš, když ho budeš mít jako vylepšenýho, jo? Nevím. To fakt nevím. Tak, jdeme na to, okej. Okay. Jo, to je easy level, to je úplně jednoduchý, ten už jsem měl předtím, takže to je paráda. Tak, šup. To mám sebraný, ty holce tu jdu taky ukrást, aspoň ještě coiny ukradnu. Okay, a jak jsi na tom ty? Hele, jsem na tom v podstatě jako ty. Skoro. Dobře, mám sakra, o jeden mám víc, haha. Tak víte, já se snažím být na místě, kde jako nejsou ostatní lidi, protože pak mě strašně štve, jak mi to berou. To se vůbec nedivím, no. Jako, nedivím se ti, mě by to teda taky vytáčelo. Teďko máš šanci sebrat to, co nejvíc jde, co jde. Jo. Snažím se. Ne, doprč! Zase úplně takový moje blbá noha, abych si nohy ufikla. Ne, co je taky moje noha? Dobrý, jo. Takový to jsem si říkal, jo, dobrý, to stíhám. Ne, jsem to já ani nevěděl, jestli to stíhám nebo ne, ale prostě bum, najednou jsem tam...
nohou zašátral. No dobrý, no, tak ten kluk si to prostě všechno sebere, no, a dostane se jako dál, no, super. Ne, samozřejmě mu to přejem, že jo, aby umřel. Dobrý, no, tak ne, no. Tak jako ve výsledku, zase tak špatně jsem na tom nebyla, protože mám 52, Venda má 60, takže jako nebylo to už tak jako hrozný, už jsem se trošičku zlepšila. Myslím si, že tady u toho týpek chcípne. Jo, asi. To bylo vidět. Bylo to rychlý. ale řeknu ti fakt, jak to zlepšili, tak je to daleko větší zábava, než jako minule. Tehdy to bylo hrozně jako try hard, takové jako, že jsme fakt ty úplně z toho byli na větvi. A jak přidali evidentně asi jako víc těch easy levelů, jako, nebo jako mám říct, jako tak je to lepší. O, zase toho ten level. Jako asi jako bych klidně souhlasila s Vendou, takže jako proč ne, že jo. Takže klidně by toho mohlo jít hezky na streamu, že jo? To by nějaký ten stream musel být. To je pravda. Dobrý, tak seber to tam, Maki. Dobrý, super. Zase máš o jeden víc, ty vlgo. Tak pardon, no, tak se snažím, no. Tak, super. Ježišma, jo. Jak to chodí takhle? On to je fakt jako úplně totálně mimo takhle teda. To dobrý. Vážně. Maky, jsme tady mimo dva. A máme stejně. Sakra. Dobře. Tak jo, jdeme dál. Maky, musíme to už konečně dát až do finále, pojď. Teď se fakt snaž, jo? Maky, teď už se fakt snaž, jo? Jako, jestli se snažit nebudeš, tak tě jako plesknu. Dobře, ano, pane. Vážně, já si tady vidím. Na to čekala. Já chcem tě říct, to vidím, jak se snažíš, jak tam prostě sedí, stojíš a čus. Ale ne, tohoto. No, hele, fakt se snaž. Si najít to černý políčko a držet se ho, vidíš ho tam sama na tom růžku. Jo, já už taky tady teda jsem jako na tom. A máme dost času, nehroč to, máme skoro 2 minuty, takže pohodička, jo? Tak. Ty fucko. Já si musím počkat. Tady. Dobrý, nebo prostě vyskoč, jo? Ne, kurňa. Tak tady tudy musím. Toto jsou, jako jsou to nervy, ale dá se to dát. No ono, tady to je asi v pohodě, ale ono, jak se máš dostat do toho prostředku, tak to bude složitější. Tak, chápu. No, hele, já zkusím doskákat tamhle na roh. Pozor, dobrý. Tak, super. Ne! No, škoda. Dobrý. Už to bylo jako složité. A já jsem nedoskočila tak daleko, jakoby, chápám se, že jsem to jako nepřeskočila, tak to ano. Jako úplně tě chápu, hele, teď koušem ten kousek. No, oni už tady ty černý políčka nejsou. Kurňa, tak fakt malinkatej kousíček. Mám to, yes! Oh! Dobře, Venda, no, ale... To bylo fakt jen tak. Kousek. O kousek jich máš víc, ale to bylo fakt jako dobrý, to se mi líbilo, to jako měli jsme Ben Maki tým spolupráci. Jak mám streak jedna nad sebou, nevím co to jako znamená, asi, ale okej, okay, no. Asi, že máš jako první win možná za sebou, nevím. Asi, nevím, ale jo, já jsem spoko. Vlastně minulé, to... když jsme to hráli, tak jsme nevyhráli ani jedno, jo, takže máme už konečně aspoň něco. Kdo chcípnul? Já. Vážně? Jo. Maky! Sorry! Ale fakt občas jako... Jsem hamižný člověk, který nekouká na to, kde je prostě ten laser. Hamižný člověk! Takže hold na prd. Totálně. Hold, Vendo, přenechala jsem ti prostě opět první místo a doufám, že to zvládneš. Ježišmarja, malám si teďka umřel. Jo, já jsem to tam viděl, no, úplně v pohodě, ale... A, takže tak. Jako, hele, zvládám. Myslím si, že tato minihra půjde dneska asi lépe mně. Jo, rozhodně. Rozhodně, jo, mně to hold nejde. Hele, tohle je něco novýho, nějaký špičky. Špičky? Špičky, chtěla jsem říct čipky, ale v pohodě. Jako to vždycky, jo. Zajímavě to jde jakoby do střed a do stran a zase zpátky, okej, zase tak špatný to není, nevypadá to jako úplně... složitě, ale jako ve výsledku, co si budem, když já na to koukám, tak to vypadá prostě vždycky jednoduše oproti tomu, než když tam jste a začínáte stresovat, že červený kola. Oproti tomu, abys to dala ty.
Ano. Co si budem... Já jsem na tom řela jako první, takže... Ježiš. Jinak, než najela ta holka s tou červenou čepicí, vám vůbec jako nepomáhá. No, ta je úplně mimo, no. Takže, ty vogové, no ty jsi to měla to skalo. O takovej kousek! Ne! Váže voda to! Ona tam jediná přežije! Jak je to možný? No, to tady budeme čekat půl roku, než to dodělám. No, spíš než vůbec bude hrát, ale tak to je ta minuta 39, no. Podle mě hraje na mobil, to vypadá asi, na to. Asi jo. Hra skončila, protože týpka tam jenom stála a čekali jsme prostě minutu a půl. Koukala jsem tady i na bajíčka, ale stojí celkem dost, 250 a 400 coinů, což já nemám ani stovku, takže vlastně si nic koupit nemůžu, ale ve výsledku mám, ani mi to nevadí. Já mám 97 tečko. To bys opravdu musela každou tu hru prostě reálně chodit jenom po těch coinech. Jo. Což? Ha! Mám dálka mi to všechno sebrala. Dobře, Tak, co to máme teďka? Jo, no, to je toto. To je vážně, jsme všichni vyšli úplně po tom stejným. Kurňa! Dobrý, málem jsem to nedal. Pohoda, to jsme zvládli. Vendo, já toho mám víc než Vendo. No, já teďko jedu po těch coinech, víš. Okej. Ježiš. Klidně si běž po coinech. Neboj, mám je. Neboj. Máme to, super. Mám teď víc. Teďka máš... Jak mi to tak jako vysvětlíš, jako? Já jsem moc teďka nezbírala. Jet hard. Engine. A tak to nejsi zas tak hard. To ne, no. Nebo aspoň mi to teda tak přijde, já nevím, no. Ne! Čemu se směješ? Rozhodně ničemu. No to vidím. Tak Maty, pojď. Teď je to jenom na tobě, no. To vidím. Ale... Mám toho nejvíc. Dobře. Řekla bych, že vlastně my jsme se s Vendou, jak to říct, na této celé hře jsme se spíš domluvili na tom, než by nás, jako nás baví ta hra, jo, ale ve výsledku se jenom přidáhneme skrz to, kdo vydrží díl a kdo toho sebere víc. Ne. Možná jsme moc jednoduchý, ale zase jako je hezký, že si najdeme na všem, vážně. Co? Jsme to všechno začalo brát. Že si najdeme prostě jako takovou... Vážně jsem rozsebrala jenom tři políčka. Že si najdeme prostě ve všem něco zajímavého, svýho a tak. Já jdu sbírat ty coiny. Si sbírej coiny. Mám je, dobrý. Sebral jsem jich co nejvíc, co to šlo. Mám jich 13 už. Ty krásně, já mám jeden. Kurňa! Já myslím, že to stihnu. Maky, je to na tobě. Jako vždy. Já vím. Vidím. Ty a ta holka, šup, to zvládneš. Šup? Tahle ta holka je fakt dobrá, jo. Jakože fakt dobrá, ona má i strašně vysoký level, co jsem tak viděla u toho peta. Je, yeah. Ale to není zase tak těžký, nebo musíš si to naplánovat, no. Musíš prostě dávat pozor na to, když ti to začne rudnout pod nohama. No, jasný. Ale aby ti to hlavně ona nekradla, že jo? To nevadí. To nevadí, prej. Ty už to skoro máte všechno. Jo. Ty možná Maky vyhraješ. Spíš ne. Jak spíš ne? Poslední. Hora! Aha, to bylo poslední. Tak já jsem myslela, že tam ještě bude jedno nějaký kolo. Sice toho nemám tolik, sice jsem sebral jenom 8 coinů, ale to vůbec nevadí. A mám strike jedna. A Venda už ho nemá. Ty zmetku. Hele, je ten Kuba, co má co zapetat, čuš na něj. Tak to je hustý. Kde to sebral? Čorka. Dáme si poslední hru. Třeba ještě jednou zkusím zvítězit, že jo? Třeba budu mít štěstí. A nebo taky ne, že jo? Fakt baví. A jako jo. Tohle jsme asi ještě neměli. Tohle je takový divný paskl. Já hlavně beru ty coiny. A, krása. Je fajn, že teďko máme toho Kubu. Že v podstatě on nám pomůže. To jako asi umí hrát, že tak nám pomůže. Tak. No tak tohle je fakt jednoduchý. Jo, to je easy. Jenom se prostě netrefit do ne! Těch... NE! Co je?! Do těch růžků. Ve, já jsem se do ničeho netrefil a najednou jsem spadl? Co to je? A najednou se... Jak jsi mohl spadnout? Já nevím právě! Tohle asi taky něco novýho. Pojede to zpátky? Ne. Okej. Okay. Z prostředka. Soustřed se, Maky, soustřed se. Ano. Zvládli jsme to! Co teďka? Portál, no, Hard 3! Jo, tak to chcípnu.
To musí zvládnout. Ty vogo, čum na to, vždyť to je hrozně rychlý. Nech to na Kubovi. Aha, ty tam jsi sama už jenom. Ty vogo. Beru to po kouskách. Teďka si seberu nejvíc kojinů, co jsem kdy sebrala. Dobrý, střed máme. Jo, tak na hovno je totiž tohleto. A běžím. Běžím, skáču, běžím. Jsem moc rychlá, dobrý, jsem tam, fuj. Běžím. Zvládneš ještě. Buď ticha. Kde ještě, tamhle? Jeden a pak kousek. A běžím, skáču. Běžím, skáč! Oh. Tak jo, jsem spokojená, dneska to můžeme ukončit. Dneska to můžeme ukončit, takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo, že se to líbilo moc. Zvítězila jsem dvakrát, takže tak, a mám celkem dost coinů. Dobře, tak nemám moc coinů, ale chápeme se, nazbírala jsem jich celkem dost, takže tak. My se uvidíme příště, mějte se hezky a čus.